Dobrý den. Na tomto videu si namalujeme a popíšeme schéma tepny a žíly svalového typu a ukážeme si tedy rozdíly mezi nimi. Tepnu svalového typu už jsme malovali v předchozím videu. Rozdělujeme tu stěnu obecně všech tepen a žil na intimu, médii a adventíci. Nyní začneme tunikou intimou. Ta je tvořena výstelkou plochých buněk v jedné vrstvě, označovaných jako endotelové buňky. Takže ploché buňky, plochá jádra. A to je podpořeno vrstvičkou subendotelového vaziva. Tak. Co se týká tepen, tak potom mezi další vrstvou médií a tou intimou, tak nacházíme membránu elastiku internu. To je většinou dobře viditelné. Teď se podíváme na tu intimu u té žíly svalového typu. Zase zde máme vrstvičku endotelových buněk. Takže jedna vrstva plochých buněk s plochými jádry. I zde nacházíme vrstvičku subendotelového vaziva. Tentokrát zde úplně nemáme dobře vyvinutou tu membránu elastiku intimu, ale u takových středních žil nacházíme duplikatury té intimy. A ty vytváří chlopeň. Takže vrstvička endotelových buněk a trochu toho řídkého kolagenního vaziva a vytváří to tedy chlopně, tak aby se zabránilo zpětnému toku krve. Takže to bychom měli tuniku intimu u té tepny a u žíly. Další vrstvičkou je tunika médie, která je nejvýraznější vrstvou právě u tepen. Je to přibližně cirkulárně uspořádaná svalovina, je spíš ve spirálovitě uspořádaná, ale ta výška toho závitu není tak vysoká, tak velká, takže to spíše připomíná cirkulárně uspořádanou svalovinu. Takže hladké svalové buňky. Které mají schopnost se kontrahovat, ale i syntetickou schopnost vytvářet extracelulární matrix, a to kolagenní, elastická vlákna. A vytváří glykoproteiny a proteoglykany. Malujeme ještě jádra hladkých svalových buněk. Takže u těch tepen, jak je silná ta médie, ta vrstva těch svalových buněk, tak na histologickém preparátu mají často krásně kulaté nebo maximálně takové oválné to lumen, ale hezky otevřené oproti tedy potom těm žilám, které mají tu médii tenčí a ten jejich průsvit je potom různě deformovaný, skolabovaný. Takže hladké svalové buňky, jsem říkala, produkují kolagenní vlákna, elastická. Takže mezi nimi nacházíme menší množství
kolagenní vlákna. Tak, když se podíváme na tu tuniku médii u žil, samozřejmě jsou zde také přítomné hladké svalové buňky, spirálovitě uspořádané, ale ta vrstva není tak silná jako u těch tepen a je tam více kolagenních vláken, než bylo také u těch tepen patrno. Takže zase namalujeme jádra hladkým svalovým buňkám. A je zde tady více té pojivové tkáně než těch hladkých svalových buněk. Tak poslední vrstvou je tunika adventicie, tedy neohraničené vazivo, které přichází potom do okolního vaziva a ukotvuje jak tepny, tak žíly k okolí. U těch tepen, tak ještě mezi tou médií a adventicí můžeme nacházet membránu elastiku externu, ta ale není úplně tak kontinuální jako ta vnitřní a může být vyvinutá nebo nemusí. Takže adventicie je tvořená řídkým kolagenním vazivem. Nacházíme zde nervy vazorum a vazovazorum, takže namaluji cévy z erytrocity vyživující tu cévu samotnou. Tak ještě nějakou jádro hladké svalové buňky ve stěně. A nervy vazorum, tedy nervovou pleteň, axony obalené myelinem, které inervují tu cévu. Tak. Co se týká užil, tak ta adventicie je nejmohutnější vrstvou. Také zde nacházíme vazovazorum a nervy vazorum. Nikdy ale může být i přítomná vnější taková svalová vrstvička, longitudinálně uspořádané hladké svalové buňky, které také pomáhají vlastně tou svojí kontrakcí zpětnému toku nebo zabraní zpětnému toku krve, pomáhají toku krve k srdci. Ale už nejsou v médii, ale jsou v té adventici. Takže když jsou longitudinálně uspořádané, tak je vidíme takto na řezu. Ne vždycky je jádro hladkých svalových buněk zachyceno. Tak a zase vše je doplněno o kolagenní vlákna, elastická vlákna. No, ale nevytváří to žádnou membránu, ty elastická vlákna. Tak ještě domalujeme vazovazorum. Nervy vazorum. Axony obalené myelinem. Trošku to připomíná buňku s jádrem. Tak. A ještě kolagenní vlákna. No, i v té adventici u té tepny samozřejmě nacházíme elastická vlákenka. Stejně jako v té adventici té žíly. Tak. Takže schéma si popíšeme. Máme tady zde tedy tuniku intimu té tepny. Tady ještě napíšu, že to je tady ta tepna. Tady máme žílu. Tak.
máme endotelové buňky, jedna vrstvička plochých buněk a pod nimi je subendotelové vazivo. A to rozhraní mezi tunikou intimou a médií u tepen rozděluje lamina elastica interna. Zde je tedy tunika médie. To je nejmohutnější u tepen. U těch žil nacházíme, nebo můžeme nacházet chlopně, samozřejmě ne u všech. Je to duplikatura té intimy, takže zase zde máme tuniku intimu s endotelovými buňkami. A s tím subendotelovým vazivem. Tak. V tunice médii máme hladké svalové buňky. Hladká svalovina. Tak. U žil máme také tuniku médii s hladkými svalovými buňkami. Tak, u těch tepen je tunika adventicie tenčí. Obsahuje vaza vazorum. Nerví vazorum. To je tedy kolagenní vazivo. Ale je tenčí oproti té adventici těch žil. Kde máme tady ještě i tu longitudinální vrstvu svaloviny, někdy přítomnou. A opět v kolagenním vazivu máme vazavazorum, nerví vazorum, v kolagenním vazivu. Jo, a s elastickými vlákny. Takže tepna a žíla svalového typu a rozdíly mezi nimi. Děkuji za pozornost.